Tak ještě jednou, dobrý den vám přeji. Vítám vás na pravidelném setkání vás, zástupců médií, ale dovolili jsme si nechat otevřený online záznam tak, aby se s tím mohla seznamovat případně i široká veřejnost. Takže vítejte všichni, co sledujete současnou tiskovou konferenci. Dovolím si mít úvodní slovo ke třem oblastem. Jednak vývoj epidemie a zvládání situace v našem krajském zdravotnictví. Druhá oblast se týká očkování a jeho průběhu. A třetí oblast se bude týkat přípravy na další období očkování, zejména ve druhém čtvrtletí v návaznosti na avizované počty vakcín, které by náš kraj měl dostat. Nejdříve k situaci v Královéckém kraji v souvislosti s epidemií. Od března minulého roku jsme zaznamenali zhruba 56 tisíc případů v našem kraji. Vidíte aktuální data k 18.1., co si myslím, že stojí za zmínku. Bohužel je údaj k počtu úmrtí v našem kraji v souvislosti s epidemií, kterou zaznamenáváme od jara minulého roku. Tady, prosím, jsem si dovolil zobrazit asi to nejaktuálnější, co se dotýká našeho regionu v současné době. Všimněte si pozorně na údaje v grafu, který znázorňují nejdříve druhou vlnu a následně třetí vlnu, s kterou se potýkáme do současné doby v našem regionu. Jestli jsme v průběhu října měli relativní klid, naše zdravotnictví se nadechovalo a stabilizovalo po tom, co jsme si prožili na začátku minulého roku, tak bohužel na konci října, na přelomu listopadu a v návaznosti na naše nemocnice v dalším období listopadu jsme zaznamenali druhou vlnu, která byla charakterizovaná obrovským nárůstem počtu nově nakažených koronavirem a zároveň ze zpoždění tlakem na naše nemocnice s ohledem na počty hospitalizovaných pacientů v našich nemocnicích. Ten doběh je vždycky zhruba plus minus 10 dní, takže jestli jsme se na vrchol dostali této křivky druhé vlny někde v horizontu přelomu října listopadu, tak následně od druhé dekády v listopadu naši zdravotníci ve všech nemocnicích kraji mají obrovské množství práce s tím, abychom zvládli ty počty hospitalizovaných, které se odráží i matematickým modelem návaznosti na nové případy, které zjišťujeme v kraji. Když už to vypadalo, že bude ta druhá vlna mít doběh a relativně, že prožijeme nějaký rozumný závěr toho roku, tak samozřejmě na začátku prosince začaly přibývat nové případy nakažených a dostali jsme se do situace, že ta třetí vlna překonala i tu druhou. Ty počty případů, víte, že 7 tisíc stouply až na 11 500. Ta druhá vlna byla zvládnutá relativně bez problémů, třetí vlna návaznosti především na počty hospitalizovaných a tím, jak to dlouho trvalo, tak zaznamenali jsme obrovský nárůst práce především v našich nemocnicích a zdravotnických zařízení. Kromě toho, že nemocnice zajišťují péči hospitalizované pacienty v návaznosti na počty zjištěných případů, tak krajské zdravotnictví muselo ve spolupráci s fakultní nemocnicí v průběhu prosince, to znamená v nárůstu ty třetí vlny, zajistit i úkoly, které souvisí s testováním lidí v České republice. PCR testování probíhá delší dobu, tam si myslím, že to pro nás nic nového nebylo, ale samozřejmě v polovině prosince jsme museli reagovat, řekl bych, operativně na požadavky týkající se antigenních testování. Pro zajímavost, kromě toho, že se staráme o pacienty v nemocnicích a zajišťujeme tu péči a musíme reagovat ve spolupráci s hygienou, s fakultní nemocnicí a s ostatními na ten stav a vývoj epidemie, tak jsme v průběhu prosince jenom pro zajímavost udělali 14 000 PCR testů a dalších, dejme tomu, 10 000 antigenních testů a stejným způsobem pokračujeme i v lednu a je to o našich zdravotnicích, kteří tuto činnost musí zvládnout. Když jsem mluvil o zvládání jednotlivých nárůstů počtu nově nakažených, tak před tou druhou vlnou na přelomu října listopadu jsme v našich krajských nemocnicích, bez fakultní nemocnice a bez soukromí nemocnice ve Vrchlabí, kterou jsme zapojili do toho systému péče o nemocné pacienty covidem, tak jsme měli zhruba kapacitu 22 lůžek intenzivní péče vyčlenou na pacienty covidu a 111 lůžek těch kapacitě standardních lůžek. A protože jsme každodenně
samozřejmě museli reagovat na tu změnu toho stavu, zejména s ohledem na nárůst počtu nakažených a tím pádem toho tlaku na nově hospitalizované pacienty, tak si všimněte, že už 4.11. jsme museli reagovat a vytvořit daleko víc míst, ať už v intenzivní péči nebo v ty standardní péči o covidové pacienty. V našich nemocnicích to bylo pro zajímavost 22 na 55 intenzivních lůžek a stejným způsobem se to odráží i v těch standardních lůžek. Ale tím jsme nekončili. Abychom tu situaci nějakým způsobem zvládali, tak pokračujeme samozřejmě vyčleňování dalších lůžek. Dane, prosím, dostáváme se do situace, že například k 18. lednu jsme měli takhle vyčleněno v našich nemocnicích 64 intenzivních lůžek a daleko víc ještě kapacit ve standardní lůžkové péči. Je to samozřejmě dáno tím požadavkem na počty hospitalizovaných. Dochází k tomu, že už naše nemocnice zajišťují především tu akutní péči a tak jako v České republice i náš kraj byl postižený tím, že jsme se museli soustředit opravdu na tu akutní péči a plus na zajištění covid pacientů. Není to ovšem jenom o krajských nemocnicích, je to samozřejmě o tom celém systému, o kterém jsem tady mluvil, to znamená spolupráce hygiena, fakultní nemocnice, jednotlivé nemocnice, další dané, prosím. A vidíte tady na mapce, že v tuhletu chvíli my pracujeme a operativně to měníme podle požadavků na 602 lůžek, které máme k dispozici v Královéckém kraji, vyčlených pro covid pacienty. Jsou to ty naše zmíněné lůžka, o kterých jsem bavil se v rámci krajských nemocnic a následně ve fakultní nemocnici a v soukromí nemocnici ve Vrchlabí. 602 lůžek v tuto chvíli je kapacita, která dostačuje na zvládnutí ty situace epidemiologické, kterou máme v našem kraji. Podotýkám, a to je další slide, jsme jeden z těch nejzatíženějších krajů v souvislosti s epidemií. Nejde jenom o ty počty nově nakažených, ale je to zejména ta návaznost počtu hospitalizovaných pacientů. Já jsem pro zajímavost dal z centrálních údajů tabulku, která hovoří o posledních třech dnech, které jsou k dispozici. A my nejsme ten největší kraj. My jsme středně velký kraj, jsme srovnatelný s ostatními Liberecký, Pardubický a Vysočina a podobně. Ale všimněte si, kolik my máme covid pacientů na intenzivních lůžkách oproti těmto krajům srovnatelným. My jsme v tom počtu lidí, který hospitalizujeme v nemocnicích, daleko před těmi kraji, který by se měli s námi srovnávat. Já to jenom na tom deklaruju, tu obrovské množství práce, který v našich nemocnicích a ve spolupráci s tou fakultkou v tuhletu chvíli naši zdravotníci předvádějí, aby tu situaci s ohledem na požadavky počty hospitalizovaných zvládli. Ventilátory, podobná situace, opět při srovnání obdobných krajů, my v tuhletu chvíli máme daleko nejvíc lůžek a používané techniky v souvislosti se zvládáním covidu využitelných. To stejně se dotýká i lůžek s kyslíkem. Na druhou stranu, prosím, tohleto je jiná tabulka a hovoří o tom, že i náš kraj přestal ten tlak na naše zdravotnické zařízení, je připraven zajistit i tu důležitou, minimálně tu akutní péči a jenom pro zajímavost sledujeme i volné lůžka, které v tuto chvíli v tom regionu máme a které můžeme využívat nejenom pro covid pacienty, ale i samozřejmě pro to zajištění ty potřební péče v našem regionu. To znamená, ta situace není jednoduchá, řekl bych, že je to o každodenním vyhodnocování a o koordinaci všech těch zdravotnických zařízení, vůbec celkově spolupráce s hygienou, už jsem to tady řekl minimálně dvakrát a myslím si, že to je o tom ne vytvářet v uvozovkách nesmyslné kapacity, ale každý den reagovat podle požadavku a podle ty situace, která se vyvíjí. Možná k tomu řeknu svůj postřeh osobní, ta situace je průběžná, mění se, jestli v dnešní době nebo v současné době zachytáváme určitý problémy anebo máme někde starosti, tak je to především na Trutnovsku. Trutnovská nemocnice je teďka v posledních dnech velmi zatížená, je to dáno asi tím výskytem v regionu, tomhleto mini regionu, je to dáno těmi problémy, které Trutnovská nemocnice má i s ohledem na vyčerpání toho personálu, nemocnost a podobně. Nicméně zase, abych to deklaroval na tom, že to není jenom o vyčleňování lůžek, ale je to i o nějaké vzájemné spolupráci, součinnosti. Takže dneska například ráno telefoná s ředitelem fakultní nemocnice a každodenně se bavíme o tom, kdo jaká nemocnice pomůže i přemístování pacientů. Takhle to prostě funguje, takže dneska všechny zdravotnické zařízení nejvíce pomáhají Trutnovsku do té doby, dokud se ta situace v Trutnovské nemocnici nestabilizuje.
To si myslím, že je prostě asi základní sdělení veřejnosti, kdy se dá konstatovat, že ta situace jednoduchá není. Zdravotní péče v tuto chvíli je zajištěná, je to o koordinaci všech těch zdravotních zařízení, které máme k dispozici, a samozřejmě je to o ohromné množství práce zdravotníků, kteří kromě toho, že musí zajistit hospitalizaci a péči o pacienty a vyčlenují nový lůžka a možná částečně někde zavíráme i oddělení, abychom měli kapacitu těch covidových lůžek, tak zároveň musí zajistit testování. A v tuhletu chvíli, kromě toho testování a péče o pacienta, k tomu přichází ještě další úkol pro naše zdravotnictví krajský, a to je zajištění očkování v našem Královéckém kraji. My jsme začali očkovat, a to je druhé téma, kterému se chci věnovat, od začátku letošního roku, od ledna. Nejdřív začala očkovat fakultní nemocnice, následně 11. ledna se k tomu přidávají ostatní krajské nemocnice. Podle kapacity a možnosti, kterou máme vytvořenou, zejména v návaznosti na dodávky vakcín. To je absolutně stěžejní záležitost, která ovlivňuje průběh očkování v jakýmkoliv období, nejenom od začátku roku, ale i v následujících měsících. Krajská očkovací strategie, prosím, se přizpůsobila jedinému dokumentu, jedinému materiálu, který v tuto chvíli je závazný pro Českou republiku, což je ta celostátní očkovací strategie, která byla neustále i ze strany krajů připomínkovaná a následně 13. ledna z mého pohledu byla průběžně schválená, vzata na vědomí ze vším všudy, a my se hodláme této strategie i v našem regionu nadále řídit. To nejdůležitější, co se k tomu dá konstatovat. Rozběhla se očkování, řídíme se podle určitých fází, které velmi pravděpodobně budou doznávat průběžně změn z hlediska zejména harmonogramu. Takže první fáze, která se dotýká očkování nejenom v našem kraji, byla zaměřena, prosím, na seniory, zdravotníky, personál, který počítá seniory a všechny skupiny, které velmi pravděpodobně budeme potřebovat v tom dalším období při zajištění očkování v kraji. Zároveň, a prosím, to probíhá od momentu, kdy máme první vakcíny k dispozici. To je věc, která není centrálně řízená. Věc, která je v očkovací strategii předvídaná, ale není řízená tím centrálním registračním systémem. Centrální registrační systém a všechny souvislosti, které jsme zaznamenali, že se rozběhly 15. ledna, vstupují v tomto období jako paralelně do toho systému, a přestože my očkujeme zdravotníky, seniory a podobně a dostanou se k tomu další části, tak od 15. ledna nám tady vzniká povinnost, která je předpokládána tou fázi 1a, že musíme zajistit i očkování v těch našich očkovacích místech seniorů 80+, který jsou někde zaregistrovaný a čekají na rezervaci v rámci toho registračního systému. Pak by měla následovat fáze 1b, která byla odhadovaná, že by mohla probírat od února od června. Ještě jednou zdůrazňuji, nemyslím si, že budou dodrženy termíny. Bude se to posouvat a hned vysvětlím proč. Nicméně, tato fáze je poznamenána nebo charakterizovaná s tím, že by měla být větší dostupnost očkovacích látek a že by kromě těch stávajících řízených očkovacích míst, které měly rozjet očkování v našem kraji, by eventuálně vstoupily do toho systému různý další vliv, ať už očkování přes praktický lékaře, ale zejména v souvislosti s těmi dodávkami vakcín ve větší míře Pfizeru, že by se měly zřídit očkovací centra, které by zajišťovaly dostatečné množství vakcinace. Ukážu to následně v dalším slajdu. My totiž v tuhletu chvíli, v rámci prvního čtvrtletí, to znamená v té fáze 1a a 1b, kterou bychom měli zajišťovat v rámci ledna, února, března, máme nějaký plán dodávek vakcín od firmy Pfizer. Žádný jiný avizovaný plán dodávek nemáme. Ten plán předpokládá, že v našem regionu na první čtvrtletí budeme mít k dispozici 62 tisíc dávek vakcín. Jenom pro zajímavost, když jsme si dělali nějakou prioritizaci, když jsme se koukali na skupiny zdravotníků v nemocnicích, rizikových pacientů v nemocnicích, seniorů, popřípadě personálu, který počuje o seniory, tak nějakým kvalifikovaným odhadem jsme došli k tomu, že na tohleto zajištění bychom samozřejmě potřebovali odhadem, prosím, 80 tisíc dávek. A to jsou věci, s kterými pracujeme od začátku roku, respektive na konci roku, kdy jsme připravili to spuštění, s tím, že samozřejmě netrpělivě vyčkáváme na jakýkoliv dodávky, které v tomto kraji dostaneme.
To není odhad ani počtu potřebných v souvislosti s osobami, které jsou starší 80+. To je další skupina lidí v našem kraji, jenom tak pro zajímavost. Je to 25 tisíc lidí, kteří tady žijou a mají 80+. A samozřejmě lze odhadovat, že velká většina z těchto lidí bude mít zájem se dobrovolně nechat očkovat. To znamená, chci tím jenom deklarovat, není to žádná teďka v tuto chvíli kritika, je to jenom konstatování faktů, že naše očkování se musí vždycky přizpůsobovat tomu, jaký máme plán dodávek a jak postupně budeme v čase na základě těch dodávek schopni ty vakcíny aplikovat. Možná detailní informace, důležitá. V tuto chvíli k dnešnímu dni jsme dostali 7 plat vakcín. Podívejte se na ten údaj, pokud z každé láhvičky vytáhnete 5 dávek, jakože to je minimum, v některých případech se podaří 6, ale prosím, v některých případech, já jsem se byl několikrát podívat na očkovací místo a viděl jsem a ptal jsem se sester, není to tak, například jedna z 5 láhviček vytáhne 6 dávek jenom v jedné láhvice, je to prostě proměnný, nicméně pokud se budeme orientovat na nějaké čísla, tak minimálně v tuto chvíli bychom měli mít dispozici v kraji 6825 dávek od začátku roku. A já můžu deklarovat a konstatovat, že zítra máme dodávky, které jsme dostali, to znamená minimálně těch 6825 dávek vyočkovaný v rámci očkovacích míst, které jsme zřídili ve spolupráci s fakultkou. A čekáme na další dodávku, kterou bychom měli dostat velmi pravděpodobně zítra. A mimochodem všechny ty informace, které to doprovázejí, že jsme měli dostat další dodávku zkrácenou, se podle mého názoru nezakládají napravdu, neboť jsem byl ve spojení včera s panem premiérem a domluvili jsme se, že by Královecký kraj neměl být krácený na dávce, takže netrpělivě očekáváme dalších 5 plat, které by měly znamenat, že budeme mít v příštím týdnu možnost disponovat dalšími počty dávek, které budeme očkovat a budeme pokračovat ty fázi 1a s tím, že už nemusíme počítat jenom s těmi vakcinacemi toho ty první vakcíny, kterou dáváme, a druhý následující, ale že můžeme otevírat místa, sloty pro osoby, které jsou dneska zaregistrované a které 80+, v tom paralelním systému, který se rozjel 15.1., budeme moct pustit do očkování a kromě toho, co už je naplánováno teďka, tak budeme očkovat dál ty kategorie, které už jsou dneska předmětem registrace. Takový. Pro vaši zajímavost, 7 míst, předpokládaný počet týmů, vidíte tady odhad, na první čtvrtletí máme spočítáno, zorganizováno, že v těle těch 7 místech, které tady jsou vyjmenovaný, jsme schopni v areálu nemocnic zajistit očkování určitě těch 62 tisíc dávek v tom prvním čtvrtletí a samozřejmě v případě potřeby, pokud by náhodou došlo k tomu, že budeme mít navýšený počty, tak samozřejmě budeme na to reagovat i rozšíření těch týmů a na těch 7 místech určitě podobné dávky vakcín jsme schopni aplikovat. Možu tady jen si jenom pro zajímavost mapka, zase vyznačení míst, kde dochází v tuto chvíli k očkování a ještě jednou zdůrazňuji 62 tisíc vakcín. Mimochodem odkaz naše stránky, poskytujeme tam informace, které by měly každému, kromě zřízené linky informační, poskytnout nějaký aspoň servis k tomu centrálnímu, co je spuštěno, to znamená registrační systém a státní linka 1221, která je jediná s tou kompetencí pomáhat s registrací a dalšími záležitostmi. Tak jenom pro zajímavost. Ani ta první fáze, ani těch 62 tisíc vakcín není něco takového, že si prostě někdo sedne a řekne, vystřílím ty a ty vakcíny a tím to končí. Upozorňuji třeba na ty červené čísla. To jsou dávky, s kterými musíme počítat jako očkování, jako ta druhá dávka. To znamená, jakýkoliv krácení vám ubírá v těch intervalech samozřejmě možnost očkovat někoho dalšího. To znamená v té skupině 1a, ještě na to upozorňuji, kromě těch zdravotníků, seniorů a podobně, jestli se chceme pustit do kategorie, která je dneska předmětem od 15. ledna registračním, tak samozřejmě my musíme mít minimálně prostor těch vakcín a možností, které jsou označeny v těch jednotlivých dekádách v rámci našich krajských nemocnic těmi černými čísly. Tohle to doznává změn v momentě, kdy kdokoliv do toho systému vstoupí a něco se změní. Proto to je klíčový a já jsem několikrát v rámci jednotlivých hitmanů a při jednání s centrálou a s ministrem zdravotnictví apeloval na to, že musíme vědět, jaký máme dodávky vakcín a to prostě musí být deklarovaný proto, abyste mohli nastavit jakýkoliv systém. Teď to v tuto chvíli zvládáme úplně v pohodě, ale jakmile se budeme bavit o větších, statisícových a jiných dávkách, tak samozřejmě pro nastavení jakýkoliv systému je rozhodující predikce těch dodávek vakcín. Nicméně, pojďme pokračovat dál.
Kromě z těch stávajících očkovacích míst jsme rozjeli očkování v rámci mobilních týmů. Mobilní týmy v tuto chvíli jsou orientovány především na očkování v sociálních zařízeních. K 15.1. k pátku po rozjezdu jsme měli 700 osob, které jsme očkovali, vidíte tam výčet jednotlivých domovů pro seniory. Pokračujeme v tom a máme nějaký plán, takže kromě zdravotníků a kromě toho, že čas od času pustíme v těch slotech místa pro osoby, které jsou v rámci registrace 80+, tak pokračujeme v očkování a v tom plánu těch domů pro seniory, tak abychom byli schopni naplnit tu předpokládanou fázi 1A, která byla ještě mimo registrační systém. Ještě jednou to zdůrazňuji, mimo registrační systém. Tak, prosím, další věc. Jenom pro ilustraci, že i přesto, že nemáme naplněnou tu fázi 1A bez ty registrace, tak jsme začali postupně uvolňovat místa těch našich zařízení a v momentě, kdy se zítra potvrdí dodávky, které předpokládáme, to znamená těch 5 plat, tak jsem přesvědčený o tom, že daleko větší míře už se nebudeme muset strachovat o vakcinaci ty druhé vakcíny, jestli to zvládneme nebo zvládneme do 21. dne nebo do 28. dne, ale budeme to moc vakcinovat průběžně postupně a budeme moc otevírat daleko větší míře sloty pro osoby, které jsou dneska v registraci a nedostali se kapacitně do jednotlivých očkovacích míst na to, aby byli naočkovaní. Nechci tím říct nic jiného, než že se to vlastně mírně všechno posouvá a posouvá se to jenom kvůli jedné věci. Ne, že bychom nebyli schopni to naočkovat, ale kvůli dodávkám vakcín, které je prostě nezbytně potřeba v tuto chvíli zajistit do jednotlivých regionů, to není jenom Královecký kraj. Prosím. Tohle to všechno je první čtvrtletí. Jestli to dozná změn, dobře dozná, jsem zvědavý jakých, ale určitě to nebude zásadně jiný, než teďka, co jsem naznačil, to znamená předpoklad těch 62 tisíc vakcín. Ta situace se zásadně může změnit v dubnu, v červnu, protože podle dosavadních plánů lze usuzovat z dodávky 6 milionů vakcín pro Českou republiku plus možná nějaké navýšení, že při rozpočítání podle poměru občanů starších 65 let v rámci jednotlivých krajů, to je to procento 5,8 pro náš kraj zhruba plus minus, tak budeme dostávat z těch 6 milionových zavážení v tom druhém čtvrtletí nějaký počty dávek na jednotlivé měsíce. Jsme si to spočítali, protože žádný závazný plán tohoto chvíli není na druhý čtvrtletí, ale vycházíme z nějaký predikce, kterou si můžeme připravit sami, anebo s tím můžeme počítat. A předpoklad je takový, že v každém dalším měsíci toho druhého čtvrtletí, pokud všechno bude platit, bychom měli mít dispozici 100 000 dávek. Otázník výkřičníku od jakých výrobců, ale předpokládám, že to bude především od Pfizeru. To znamená od firmy, která předpokládá při vakcinaci nějaký pravidla skladování, očkování a tak dále. Proto připravujeme, v tuto chvíli to všechno ještě může doznat nějakých dílčích změn, dostanu se k tomu, něco, co bych nazval očkovacíma centrama v gesci našich zdravotnických zařízení. Zdravotnický zařízení z jednoho prostého důvodu, protože celý to bude založený především na to, co zvládnou naši zdravotníci a co zvládne ta dobrovolnická část zdravotnická, kterou postupně teďka oslovujeme a snažíme se nejenom lékaře a sestřičky požádat o nějakou spolupráci v situaci, pokud dojde k tomu, že tady budeme mít 100 000 vakcín a budeme muset očkovat v nějakým krátkým čase v takových objemech očkování. Řekli jsme si, že při vytváření toho systému utvoříme něco jako kotvu, něco, co bych nazval jako základem, a jestli do toho bude do toho systému vstupovat možnost očkování například praktiků, popřípadě pokud se objeví nějaké další skupiny, které jsou schopny zajistit návaznosti na centrální registrační systém očkování v rámci toho druhého čtvrtletí, tak je k tomu můžeme přizvat, ale základ je, abychom my jako kraj ve spolupráci s fakultkou, která je tím centrem, jedním z těch 30, aby jsme byli schopni zabezpečit to očkování v těch předpokládaných objemech. Jenom tak pro zajímavost, 50 týmů, zhruba přes 100 000 vakcín, tohle to je základ, který se dá jednoduše rozšiřovat a my počítáme s tím v tuhleto chvíli a pracujeme na variantě, že bychom se pustili do zřizování center především v okresních městech. S tím, že bychom tu mapu velmi rádi doplnili o další místa, zejména v návaznosti, až se nám podaří logisticky, ale zejména tím personálem mimo nemocnice připravit ty místa na očkování. Začnu s tím asi nejdůležitějším. Jičín,
Trutnov, Náchod, Rychnov. To jsou 4 okresní města mimo spádovou část Hradce Králové. Měli jsme tady v pondělí jednání ze starostí o RPčkových měst a měst a domluvili jsme se na tomhletom základním rozmístění toho systému a na spolupráci především se samosprávou. Řekli jsme, že máme vytipované prostory, byli jsme se na ně podívat, nějakým způsobem probíhá ta přípravná fáze z hlediska logistiky, bavíme se se zdravotníkama, co všechno tam budeme muset mít zřízeno a podobně, ale je předpoklad, že bychom chtěli vytvořit centra na zimním stadionu v Jičíně, na zimním stadionu v Trutnově, hotelu Beránek Náchod a společenským centrum Rychnov nad Kněžnou. To jsou místa, které by umožňovaly více činnost nebo činnost více týmů a samozřejmě tím odpovídající vakcinaci měsíční. Ty 4 okresní města v návaznosti na spádovou oblast Hradec Králové doplňuje v tuto chvíli fakultní nemocnice Hradec Králové. Byly tady úvahy o tom, že bychom šli do varianty zřizování centra Valdisu. V tuto chvíli po několika jednáních na místě, konzultacích a především ty gesce a rozhodování fakultní nemocnice jsme se domluvili, že předpokládáme vakcinaci tyhle spádové oblasti ve fakultní nemocnici Hradec Králové. Vidíte tam zřizování až 15 očkovacích týmů, měl by to být ten objekt interní péče. S panem ředitelem fakultní nemocnice jsme opakovaně to procházeli a dohodli jsme se na tom, že jestli to má být položeno především na fakultní nemocnici, tak z hlediska logistiky a všech těch věcí by tohleto místo se jevilo jako výhodnější. Tenhle ten systém chceme doplnit místama, které jsou takzvaně detašovanými pracovišti, abychom případně umožnili nějaký jednodušší dostání se do center. Velmi intenzivně se pracuje na místech především Novýho Bydžova, Jaroměře a Bromova. Bromov, Jaroměř jsou místa, kde vedeme jednání s určitou společností zdravotnickou, která by byla schopná všechno zajistit, přihlásit se a zajišťovat to velkokapacitní očkování. Nový Bydžov je plně v gesci Jičína, rozbíjají se jednání, jak nemocnice ve spolupráci s těmi dobrovolníky by byla schopná to zajišťovat. Jakýkoliv vstup, například praktiků ve svých ordinacích, průběžnej, nebo to, co prostě už teďka je nastaveno a s čím počítáme, jako jsou mobilní týmy a podobně, jenom navyšuje tu kapacitu, tu základní, kterou chceme vytvořit, anebo případně uleví těm jednotlivým očkovacím centrum. To prostě v tuto chvíli je o nějaký přípravný práci, to nejde udělat ze dne na den a proto s tím pracujeme v tuto chvíli v rámci nějakého systému a jsem plně přesvědčen, že do poloviny března budeme připraveni na to, že pokud se potvrdí, že budeme mít od dubna 100 000 vakcín minimálně, tak je budeme mít nejenom k dispozici, ale budeme schopni ji naočkovat. Tak jenom pro zajímavost, že jsou různé varianty, jak to může být poskládané. My jsme si to zkoušeli například i ve škole střední ve Dvoře, kde jsme zřizovatelem. To jsou věci, které teďka v tuto chvíli intenzivně řeší kolegové všichni, ať už z krizového nebo ze spolupráci se samosprávou. Já ještě jednou chci poděkovat všem starostům, ale zejména těm z těch okresních měst, protože ty k tomu přistoupili velmi střícně a ve své podstatě nevidím nikdy žádný problém nejenom na zřízení těch míst, ale i na tom servisu, ať už parkovacím a dalším. A myslím, že nás čeká teďka zhruba ten měsíc nejenom v té oblasti zdravotnické, ale i ty logisticky, abychom se domluvili na tom, jak by ten systém byl připraven v případě, že opravdu ještě jednou od druhého čtvrtletí bychom tady měli více vakcín. Já při té příležitosti, a beru to hodně osobně, protože ten vztah k tomu zdravotnictví mám, možná i díky svému jako osobnímu životu, tak si uvědomuji, že od toho března ty zdravotníci jedou na plný pecky. Sotva si trošku oddychli, vždycky přišlo něco do toho, ať už druhá vlna, třetí vlna, nebo doháněli to, co se na jaře zanedbalo z hlediska běžné péče a samozřejmě do toho přišly takové ty věci jako testování a podobně. Za to se slouží obrovský dík. To prostě je nevyskytovatelný, je to nejenom od těch sestřiček, které tam slouží, ale od vrchních primářů, od ředitelů nemocnic, samozřejmě to je od holdingu, odboru zdravotnickým krizovým řízení. To jsou všichni lidé, kteří na každodenní bázi jsou schopní se bavit, nedělat hysterii a nějakým způsobem reagovat rozumně na to, co třeba eventuálně potřebuje náš kraj, aby zajistil nejenom zdravotní péči, ale i to testování.
Od toho 1. ledna od začátku roku k tomu přibyl další úkol. Já věřím tomu, že ve spolupráci s tou dobrovolnickou částí zvládneme i to, co se nazývá očkováním. Teď jsme na první fázi takovým rozběhu a čeká nás velmi pravděpodobně něco, co bych nazval intenzivním očkováním a uvidíme, jak, v jakým čase, jak se to bude posouvat a podobně. To není žádná kritika někoho něčeho. To je prostě jenom konstatování a samozřejmě návaznost naše a odpovědnosti krajů, které jsou jediný, který můžou mimo fakultní nemocnice provádět tu očkovací strategii, je v tom, abychom se vešli do mantinelu očkovací strategie, abychom to nějakým způsobem byli schopni i zajistit a spolupracovali na tom naplňování těch jednotlivých cílů. Myslím, že mnoho věcí samozřejmě se asi ladí, dává dohromady centrálně, víš, ten registrační systém a podobné věci. Já už dneska mám informaci o tom, že by od určitého datumu mohlo fungovat i to, co jsme říkali, že by ve své podstatě ty seniori 80+, kromě toho, že by byli registrovaní, tak by mohli vstoupit do toho systému následně po té, co by se vytvořily ty sloty a nemuseli by v uvozovkách se něčeho dožadovat, ale automaticky by byli vyzvaní. Uvidíme ten náběh, jak se povede. To si myslím, že jsou asi nejdůležitější věci, protože pro každého seniora 80+, kromě toho, že se musel zaregistrovat, tak samozřejmě teďka to nejhorší je hledat ten termín a nějakým způsobem se snažit dostat na nějaké očkování. Věřím tomu, že se tohleto i rozběhne i díky tomu, že ty nemocnice, pokud budou dostávat, nebo ty očkovací místa, pokud budou dostávat další kapacitu vakcín, tak budou schopni daleko ve větší míře uvolnit tu možnost očkování těch očkovacích místech. A to jsou prostě jako věci, které na sebe navazují a které jsou nezbytné k tomu, aby se rozběhlo daleko větší intenzitě to, co se teďka předpokládá. My veřejnost budeme informovat nadále prostřednictvím všech možností, které se nám nabízejí, komunikační kanály, vás médií, děkuji za nějaké objektivní informování. Samozřejmě máme zřízenou svoji na webovkách svůj odkaz, komunikujeme prostřednictvím sociální sítě. A přestože jediná centrální linka, která slouží k registraci a k informaci je 1221, tak jsme stejně tak jako ostatní kraje trochu na to reagovali a byli schopni se připravit a nějakým způsobem poskytnout aspoň servis těm, co neuspějou na lince 1221, protože jsme zřídili svoji vlastní linku, která se rozběhla. A mohl bych takhle pokračovat, ale to nejstěžnější, co já si prostě myslím, je komunikace s veřejností prostřednictvím různých samospráv a podobně. A to jsou záležitosti, které, když už nebudeme měnit zásadně a nebudeme lítat ode zdi ke zdi, tak si myslím, že nás teďka v tomto období čekají na ty bázi v úzovkách každodennosti, že budeme upravovat a upřesňovat to, jakým způsobem probíhá nejenom očkování, jaký jsou třeba eventuálně možnosti nový, ale i to, co nás čeká v té další fázi, kterou bych nazval pracovně druhým čtvrtletím. Děkuji za pozornost. Omlouvám se, jestli to bylo poměrně dost obsáhlý, přesto věřím, že tady bude plno dotazů, na který budu následně reagovat a budu třeba upřesňovat věci, které tuto chvíli považuji jakoby za shrnutý. Tak, děkuji za pozornost. Tak poprosím první dotaz, pan Weiner, Česká televize. Pane generále, proč jste pořídil projekt poradce pana premiéra a ex-ministra zdravotnictví Romana Prejmuly, tedy projekt očkovacího centra v kongresovém centru Albis? Já myslím, že se v Královéckém kraji nic nepohřbilo. Já jsem s panem profesorem Primolou dokonce i mluvil o víkendu o tom. Myslím, že to je nastavení systému, který odpovídá předpokladu počtu vakcín, které budeme k dispozici mít a odpovědnosti zdravotnických zařízení za spádovost jednotlivých oblastí. Ještě jednou zdůrazňuji, proběhlo k tomu několik jednání a pro mě absolutně klíčový je samozřejmě postoj fakultní nemocnice a její připravenost a schopnost s náma spolupracovat na to, aby zajistili tu spádovou oblast. Proto si myslím, že nelze hovořit o nějakém pořbení a je to o nějakém nastavení systému, který asi odpovídá realitě našeho kraje. Fakultní nemocnice se ten projekt a záměr líbil. Pane redaktor, ještě jednou. Já jsem absolvoval minulý týden několik individuálních jednání a tohle to je vzájemný konsensus, není to v žádném případě o pořbení něčeho a musím vycházet i z toho, jakým způsobem si představuje organizaci práce fakultní nemocnice. To je pro mě klíčový. A jestli jsme se domluvili s fakultní nemocnicí, že očkování bude probíhat ve fakultní nemocnici, tak rozhodně nemůže mě nikdo vsouvat do úst, že někdo něco pořbil. Ne, je to dohoda fakultní nemocnice kraj očkování ze spádovou oblasti Hradec Králové.
My k tomu pouze doplňujeme to místo nového Bidžova, o tom jednáme a chtěli bychom pod gestří především z nemocnice Jičín zajistit určitý servis v tom území, ale ještě jednou, klíčový je postoj fakultní nemocnice. Tyto otázky mi dovolte. První, kolik se přihlásilo dobrovolníků, podobně jako manželka radního pro zdravotnictví, paní Eliška Finková, kolik se vám tady přihlásilo takových? V tuhleto chvíli to má na starosti zdravotnický odbor. Generále, dovolil bych se ještě dokončit. Já jsem myslel, že jste skončil, povídejte. Kdy budete očkovat tyto dobrovolníky? A za třetí, radní pro zdravotnictví se nepodílí na řízení té oblasti, už po druhé chybí na tiskové besedě věnované zdravotnictví. Tak postupně. My samozřejmě předpokládáme zapojení dobrovolnické části, především ty zdravotnické části veřejnosti. V tuhletu chvíli se vytváří systém, který bude založen především na zdravotnicích z jednotlivých našich nemocnic. Nicméně to nestačí, musíme to doplnit dobrovolníky. Nejdůležitější se nastavit systém, vykomunikovat to s nemocnicemi o tom, kdo jak eventuálně bude schopen zajistit jakou kapacitu a následně teďka souběžně probíhá oslovení zdravotnické části veřejnosti, jestli je připravená nám na jednotlivých místech, které definujeme a v čase pomoci. Souběžně s tím jsem včera třeba poprosil i představitele samospráv, ale není to jen představitele samospráv, abychom se domluvili na tom, že třeba budeme potřebovat i nějakou dobrovolnickou pomoc v oblasti především administrativy, to znamená ty registrace a podobně. To běží souběžně, ale teďka nejklíčovější je postavit obsazení těch očkovacích center z hlediska zdravotníků. Souběžně s tím počítám, že kraj, odbor zdravotnický, který dostal za úkol, bude pracovat ve spolupráci se samosprávami a nemocnicemi na tom, aby jsme zajistili i tu dobrovolnickou, dejme tomu nezdravotnickou část veřejnosti, která s tím bude pomáhat. To prostě teďka probíhá, to oslování teprve se rozběhlo, myslím si, že je předčasný mluvit o jakýchkoliv dalších číslech, ale absolutně klíčový je říci si, jaký máme potenciál v nemocnicích a jaký potenciál potřebujeme doplnit. Tak to je odpověď na tu první část otázky. Samozřejmě předpokládáme, že lidé, kteří budou zapojeni do očkovacích center, a ještě jednou prosím o neskrácenou verzi toho tými odpovědi, ty, kteří budou zdravotnické části, i ty, kteří třeba případně budou tím servisem, který budeme potřebovat doplnit na těch očkovacích centrech, tak ten předpoklad je, že budou nebo dostanou nabídku a záleží na nich, jestli budou chtít být očkovaný nebo ne, potrhují to dobrovolné očkování. Další část jsem zaznamenal, proč v tuto chvíli tady není kolega radní. Nemyslím, že to je nějaký zvláštní záměr. O těch věcech každodenně jedná tým lidí, který je z krizového, který je ze zdravotnického, dílčí úkoly má na starosti radní Fink. Myslím, že moje odpovědnost je, abych zastřešoval tu komplexní jako podstatu toho zajištění, proto jsem tady dneska já, abych řekl něco k epidemiologické situaci a k zajištění nebo průběhu očkování. Děkuji. Máme tady první dotaz prostřednictvím videokonference, tak vyzkoušíme. Pane Kučero, slyšíme se? Tak asi neslyšíme. Tak další dotaz. Prosím. Neslyšeli jsme? Ne. Musíme to ještě jednou. Teď chvilku na mě mluvila, ale já se odpěhnu. Já jsem tam, pane Dikmane. Jestli jsem četl do předka, že se vláda nechal slyšet, že by se měla snad populace proočkovat během léta. Podle těch čísel 100 tisíc, 105 tisíc, podle těch tak nevypadalo minimálně v našem kraji. Já jsem ve svých vyjadřování zaměřený na to, aby především ten systém fungoval. To znamená, nebudu komentovat to, jestli jsme schopni ten strategický plán tu chvíli zajistit, protože ta proměna v dodávkách vakcín je obrovská. Nicméně, myslím, že každému na první dobrou je jasný, že pokud Česká republika nebude mít a tím pádem jednotlivé regiony dostatek vakcín, tak se bude prodlužovat ten předpokládaný harmonogram očkování. Já to ukazuju na tom prvním čtvrtletí, který je z mého pohledu jasné, těch 62 tisíc vakcín, určitě by bylo fajn, abychom ji dostali více,
informace. Na druhou stranu, ať jsem objektivní, když jsem včera zaznamenal nějaké informace o krácení a přímo jsem se zeptal pana premiéra, tak jsem byl ujištěn, že to v našem regionu nebude. A já si myslím, že mnoho věcí se říká a pak ta realita je trochu jinačí. Takže já bych byl velmi rád, aby ten náš kraj, ta příprava, to fungování, alespoň pod mým vedením, fungovalo tak, že nebudeme mluvit o domněnkách a spekulacích, ale budeme se vždycky vyjadřovat k tomu, co v tuto chvíli zajišťujeme a podobně. Z mého pohledu to potenciál rozběhu má, nicméně velmi pravděpodobně, a to neříkám asi jediný, ten harmonogram bude se posouvat, protože těch vakcín v tuto chvíli na očkování není dostatek. Zdá se mi, že Pardubický kraj je trochu pozadu za ostatními kraji, jižní Čechy, dneska zahájili Pardubice očkovací centrum. Kdy by podle vás měli zahájit ta očkovací centra, jak jste říkal, na jiných stadionech v Beránku, ve společenském centru Viktorie? Až to bude potřeba. Pane redaktore, a bude to, promiňte, já vám odpovídám taky, a taky prosím, nechte mě domluvit. Až to bude potřeba podle počtu dodávek vakcín, ještě jednou. V tuhletu chvíli není potřeba v Královéckém kraji zahajovat činnost center, když na našich zřízených očkovacích místech jsme schopni tu předpokládanou kapacitu naočkovat. Absolutně bez problému. Já jsem poslední, který by tady chtěl vytvářet nějaký nesmysly typu toho, že budeme něco zřizovat, jenom aby to pěkně vypadalo. Druhá věc. Nejsem přesvědčen, že jsme pozadu. My máme vyučkováno všechno, co jsme dostali, čekáme na další dodávky vakcín. Když se podívám na ten poměr, který jsme naočkovali, tak při srovnání ostatních krajů, a já se nebudu dopouštět ty spekulace o závodu a podobně, kdo jaký kraj, ale my máme splněno. Máme splněno. A máme splněno i v tom, že máme přeci jenom o trochu lepší podmínky, než možná kraje, které tady byly jmenovány. Z hlediska těch dodávek, které nám teďka v tuhle chvíli jsou dávány k dispozici, a je to prostě dáno spádovostí, a je to samozřejmě dáno nejenom tím naším regionem, ale i existenci fakultní nemocnice. Takže já bych úplně nesouhlasil s tím, jestli jsme něčem pozadu, naopak. My jsme schopni naplňovat úplně všechno tak, jak se předpokládá, a zároveň to děláme v klidu a nevytváříme něco, co prostě není potřeba. Vyzkouším na pana Kučeru. Pane Kučero, se napřímu. Ano, už. Slyšíme se. Pane Kučero. Pane Kučero, slyšíme se. Ano, slyšíme tak se. Můžete poklást dotaz. Tak chtěl jsem se zeptat, jestli jsem teda dobře rozuměl, že Královéhradeckému kraji zřejmě ve středu 20. ledna dojdou vakcíny, které dostal během ledna, a další dodávku očekává tedy zítra. Kolik, v jakém počtu ta dodávka by měla? My máme doočkováno, předpokládám, dnešním dnem a čekáme na závoz, který bude ve středu, dnešním dnem nebo nejpozději ve středu. Čekáme na dodávku, kterou avizovanou máme na středu, s tím, že podle mých posledních informací bychom měli dostat 5 plat vakcín na další období příštího týdne. Jedno plato odpovídá 975 vakcín při ty dávce, při tom čerpání 5 dávek z jedné lávičky. Tak jo, tak stačí to takhle? Děkuju, že jste přišli, prosím, my samozřejmě vám dáme dispozici všechny ty údaje. Předpokládám, že průběžně budu takhle postupně seznamovat tematicky s tím vývojem epidemie a i tím průběhem očkování, protože kromě hospitalizace a péče o zdravotníky jsme se dostali do situace, že bychom měli, aspoň to tak cítím, informovat veřejnost o průběhu očkování v našem regionu a případně o novinkách, takže se určitě nevidíme v souvislosti s tím a tím tématem naposledy. Děkuji, že jste přišli a přeju vám všem příjemný den a i všem těm, kteří nás sledovali online v záznamu. Děkuju. Naschledanou.